kvalitní potraviny v Evropskou zemědělství. Ale potom nemůžete přijmout rozhodnutí, že potraviny z Mercosuru, které nedodržují standardy, budou likvidovat evropské, české a slovenské zemědělství. To není možné! Vy moc dobře víte, proč jsme tady. Média taky vidí, proč jsme tady. Lidi do parlamentu to vědí taky. The politicians in the European Parliament know very well why we are here. They will make a decision. No Mercosur. My očekáváme, že politici v Evropském parlamentu se postaví za evropské zemědělce a řeknou jasně ne Mercosuru. A my jsme kvalitní potraviny. Farmers from together, because only together we are strong. Thank you very much. Dear President, thank you very much. Dear farmers, say one thing. No to Mercosur. Stop Ursula. No. Уважаемые коллеги в Болгарии.